Okay. Pensa na ten toto, že jo. Asi. To máš na nájem, na, o to nájem na podle mě. Ok, tak pojďme v jednu super báze. Počem ty! Přátelé, vítejte u finálového víkendu Mastercard Hitpoint Masters. eSuba a Inside Games, dva týmy, kterým tom skončili výborně v základní části, teďka změří svoje síly ve finále Losers Bracketu. Tohle je fightable, by the way, fightable. Já ultím. Jdu na to. Okay. Nice. Já bych chtěl, aby Hekerem šel první, by the way, jo. Koukám se na tebe. Koukám se, koukám se. Jsem tady skoro. Jungle support mid flash. Momenty k nezaplacení nám uvádí druhou hru téhleté. Zatím docela dobré série. Jo? Inside Games se zhostili první hry docela s grácí. Strašené na botu. Já teďka budu mít prio, no. Teda pokud na botu. Prostě asi. Ale baka na mid games na od Zekerima, no. Mám. Ok, Kamil, vypadějte někdo musí být, pojde. Jinak to já tam běžím. Galil může portit někde. Ok. Můžeme se dívat na skirmish tady, ne? Když je Olaf podle první. Ale jako jenom lehký imo podle mě, takový jakože prostě jenom něco forcujeme lehko a to. Já mám tavers tady z toho. Já jdu dál. Forcujeme umět. Jdu. Jenom kajtíme, ne? Jenom kajtíme. Karma. Ok, můžu dál. Ok, koukám se. Na flash, no. Tak to je slovně, Já jdu. Ok, koukám se. Já jsem tady dělal s tobě, dobře, mám ještě dvě. Dobrý. Draka. Jo, to pan, no. To zgálo. Galo. Já můžu dát Eru Ečko, klidně. Jo, ale potom. Pocit tak víme, já po tanku turet jedem in, ne? Já to můžu mít ten turet. Ok, čekaj teda můj tank, čekaj teda můj tank. Žuk, nech toho turet, pojede. Ok. APčko jelo, Zaya nefungovala dobře, každopádně teď Inside Games musí najít nějakou adaptaci, eSuba sebrala jednu hru a zase jdeme do v podstatě BO3. Kde se na Galia? Kovám se na Galia. Já multi za chvíli, můžu se dělat. Já ultím do barda. Ok, já ultím. Ok, můžem to sebat, ne? Tak, kovám na sasek. Sila. Já běžím, Můžem. Já jsem na pozici. Mám já?
Dámy a pánové, Esuba má matchpoint a je kousek od toho, aby obhájila svůj účast na European Masters. Ale minus, ne? Chris bude na topu. Topleš. OK. Chris bude na topu, Chris bude na topu. Může naportit, může naportit. Tak on naportit. Jsem Grenga. OK. Ale můžu dneska zatím dál, nebo ne? Jebe. Já tam portím taky. Ano, portím. Grace. Teď padá poslední Nexus a Esuba slaví postup do EU Masters.